Čauta lidi, dneska si tady zahrám GTA 5 a uděláme si tady jednu misu s touhle borkou. No nic, tak já vám to zapnu, až bude to, až budu ty misy. Tak, jsme tady a máme na nějaký trak. Musí na ně čekat a jedeme. Já vám to zapnu, až budem tam. Jsme tady. A jdem nastoupit. Omlouvám se, když tak za kvalitu, nebo to. Je to moje první video na tenhle kanál, no. A budu se zlepšovat. Určitě bych byl rád, kdybyste mi dali like. Jsem rád i za odběr. A koment mě potěší. Každý koment si čtu a dávám si komenty. Tady na tom kanále tím bude vycházet takový GTA 5, tady bude vycházet. Možná tady, jo, bude tady i Roblox, Red Dead Redemption 2 možná tady bude. A Minecraft tady bude vycházet. Když tak napište, co chcete, abych natočil a já to nechám. Je to jedno, nějakou hru, nebo nějakou minihru v Robloxu, nebo abych vám natočil tutoriál, jak se pracuje. Roblox Studio, no, tutoriálu, třeba na OBS, DaVinci Resolve, napište. Já vám to ještě pomůžu. Do komentu, please, pište. Mezi tím jsme tady. Jo, a napište mi taky, jestli jste někdy už hráli GTA 5, jestli jo. A hráli jste tady tu misu, bavila vás. Protože mě tady ta mise baví i zároveň nebaví. Ale je to prostě... Když tak příště začneme úplně od znovu. Jestli budete chtít, tak můžu vám začít úplně nově. Teďka to tady musím krásně zapadnout, nebo ne zaparkovat. Let's move it out. Come on. I was only parked there for a minute. A jedeme. Nebaví mě, že si... Jo, a napište, kdybyste chtěli nějaký roleplay, že třeba život NPCčka, teďka vám natočení. This ain't a job for making new friends, is it? I thought you'd been into some repo work. Yeah, that's true. Same shit, but nicer cars. Uvidíme se, až tam dojedu. Pro vás to bude chvilka, pro mě tak jsem tady, hele. Napište mi prosím, co bych měl zlepšit a to. A... I'll make it up to you, Franklin. You know I will. See you round. A máme toto vývrtí. Se vám to líbilo? Bylo to za mě docela dobrý, docela lehký. Dali jsme to v 5 minutách. A bonus. Krásně. Tak, 100%. A uvidíme se příště, protože čus.